Takže jak jsem jel s Manem, Jirka Fiala, děkuju. Já musím podotknout, že mě to Mila překvapilo. Nemůžu na to říct jediné negativum, tým fungoval naprosto špičkově, překvapilo mě její auto, opravdu říkám tak, jak to je. Samozřejmě na každém Dakaru se objeví drobné technické problémy, ale musím říct, že letos jich bylo opravdu minimum a to nás taky vyšvihlo hodně dopředu. I ta možná týmová podpora nebo strategie tím, že mám za sebou někoho, tak já musím znovu těm klukům, ať už Holanďanům nebo Němcům nebo Belgičanům, kteří v tom týmu byli, jenom poděkovat, protože všichni táhli za jeden pro vás a snažili se. Za Kamazem jsme první poražení, to tak prostě je. Už ten druhý je první poražený, nicméně ze začátku jsem si to vůbec nemohl připustit. Jsem si říkal, to je špatně, prohráli jsme, ale na druhou stranu musím stát nohama na zemi. Vím, jak to bylo celé rychle koncipováno. Spíš si to člověk uvědomuje až postupně, ale opravdu dneska jsem za tu, i když nepopulární bramboru, tak jsem rád. Neříkám, že jsem totálně šťastný, ale myslím si, že jsme podali slušný výkon, za který se nemusíme stydět.
říkám, rozum volí větší tým a srdce je u Tatry, takže budeme to všechno řešit. Všem zúčastněným moc děkuji, opravdu ještě znova společnosti Intercars, Q-Service a vůbec všem našim partnerům, za to, že jsme mohli být na Dakaru a celému našemu týmu, a to, že jednoznačně jdeme za tím a víme jak. Někdy je to cesta Berníka, ale o to je potom šťastnější. Já se na to vyloženě těším, protože já se osobně toho Kamazu nebojím a vím, že to je spíš o strojích, než o lidech, co nás tedy rozděluje. Nicméně je to špičkový tým a klobouk dolů, plně si to zasloužili, ale my je porazíme. Díky, dámy a pánové, našimi hosty dnes byli Karel a Aleš Loprajzovi.